vyráží za maličkou chvíličku. Už je startováno. Pátá olešnická etapa a první parta ultramaratonců vyráží do teréru. Je čas stříbrný Ludmily Odehnalé. Ještě jsem to hlásil česky a souboje tím vítězka za 4.03.31, tedy s náskokem 3,5 minuty, Ivana Hrdličková. No a těm dvou nejrychlejším malé Arného Romana Košťáka 3.12.20. No a to tempo se zastavilo na výsledném čase, vítězném čase 3.08.34. O 7 minut lepší než loni, o minutu lepší než předloni, Daniel Rále. Thank you.